205 speciálních nádob na sběr gastroodpadu bude nově rozmístěno po celém území města Hradce Králové. Hradecké služby pokračují v konceptu snižování množství komunálního odpadu a rozšiřují možnost třídění o odpad z kuchyní. V Hradci Králové se bude sbírat biologicky rozložitelný odpad z kuchyní, a to jak rostlinného, tak živočišného původu, a to dohromady. Nové hnědé nádoby budou stát na veřejně přístupných stanovištích všude tam, kde jsou nyní umístěny nádoby na sběr skla. Do kontejneru bude nutné, na rozdíl od pilotního projektu, který v Hradci Králové probíhal, ukládat veškeré tyto odpady bez obalů. Veškeré zbytky, jak ze zpracování zeleniny, ovoce, ale například i masa, mléčných výrobků a tak dále, tak je možné ukládat nově tady do té nádoby. Odpady z kuchyní a potraviny s prošlou lhůtou trvanlivosti tvoří až třetinu obsahu komunálního odpadu. Pokud se podaří část těchto odpadů vyselektovat, neskončí na skládce, ale budou využity pro výrobu tepla a elektřiny na bioplynové stanici.